Vítám vás u dalšího videa ze Spiteu, je to z PTSka. A budu, samozřejmě vám ukážu novou bohyni Sol, která je naprosto úžasná tím, jak vypadá. Ne samozřejmě jenom kvůli tomu, no, kvůli tomu, jak vypadá úplně, že je de facto skoro nahá. Ale kvůli tomu, že prostě ty animace, co má, líbí se mi, protože jak Human Torch z Fantastický čtyřky, v podstatě i něčím, co vám pak ukážu ve hře, a nevím, no, prostě fakt se povedla. Je taková jednoduchá, nemá zbytečně moc detailů. Pak je tu teda Loki, jeho nový skin, který nevím, jak se získá teda. Těžko říct. Ale fakt nevím. Jo, no tady a není tu čím se dá získat. Voice pack jsem ještě neskoušel. Defend the fire giant. Enemy missing right. Enemy set the fire giant. Takový trošku serióznější. Enemy is in right lane. I'll attack the gold fury. Nevím. 3 minuty asi. A já jsem to hrál, když byla ta akce, takže to nebylo až tak hrozný. No jinak je tu teda Soul, která má voice pack, nevím, ten se mi zase až tolik nelíbí. Není to tak dobrý, jak jsem čekal, ale nevím. Jinak fakt, jinak emoty taky takový akční prostě, přemety samý. Jo, je to prostě pěkný. A konečně další ohnivý prostě bůh, co tady dali, takže fakt super. Voice pack je takovýhle. Jo, tohle se mi líbí, jak sedí na tom ohni prostě, snáší se vzduchu v tureckém sedu. A tady je Recolor, no, který má žlutý ruce i na kartě, a to bylo prostě, jak Recolor má stejný jako ability, stejnou barvu, jenom u Agniho má předlaný, tak aby to bylo vyřešený. No, kromě toho Lokio je tu teda ještě Ravanovi. Ravana dostal prostě skiny Diamond, Golden a tohle. Takže to jsou prostě taky takový. Načítací karta je takhle. No, vypadá docela dobře jako. Jenomže já tady na něj nemám ani mastery, takže se ho nemůžu koupit. Sorry. Ohoho. No, tenhle nevypadá špatně. A Diamond? Na ten se celkem zvědavý. Je divný, ale nevím, no, není to zase tak špatný. Docela to ujde. No. Jinak tu vlastně ani nic moc novýho není. Jo, změnili takhle, když dáte play. Tady máte normál, practice a tohle. Ještě customky. Jo, a když se vrátím zpátky, jak tam teda vždycky přiletí Sol. Což nevím proč. A dám teda jungle practice a ukážu vám některé ty věci, co teda můžu. Což je vlastně jenom Sol. Potom ty věci, co jsou nerfy a tohle, to vám pak napíšu do samostatného videa, nebo to dám ještě za tohle video, ale dám to normálně v napsané podobě. Že nemám moc čas na natáčení, tak asi tak. No, uvidíme. Co se mi strašně líbí, je její bekování. Jo. Celkově ty animace jsou fakt hodně promakané. Jak se prostě roztočí do piruety prostě nebo... No nevím, je to pěkný. Naházím to takhle na 5. level. No, koupím základní build, který na ní docela sedí. Pasivka je, že za každý basic ataky nebo ability se jí zvyšuje určitě jako určitým procentem attack speed a magical power. Jo, takže střílí pořád čím dál rychlejc. A když se to dáste na maximum, tak její basic ataky dávají o 50% větší damage. Jo, takhle začne svítit a má větší ty basic ataky. Jednička je teda, že takhle prostě se rozsvítí
vytvoří takový kolečko, který dává damage a sama se healuje postupně, pokud se nic nevynechá. Jo, a zvyšuje to samozřejmě tu pasivku a tady teda abilita zvyšuje o 80% na maximální levelu, takže to je takový hlavní zdroj. Dvojka je, že si dá další basic attack, který pak střelí, ten dá damage a pak se ještě vrátí zpátky a dá damage po druhý. Trojka je takový, že prostě se rozjede dopředu, za sebou zanechává takhle stopu, která pak vybouchne a pak je v takovýhle kouli, v který je nesmrtelná, může procházet skrz miniony a tohle a takový věci různý. No. A jde s tím vytvořit právě to, co jsem říkal. Jo, takhle lítá, to je docela taky zajímavý. Jo, a jde s tou trojkou vytvořit štyrka z fantastický štyrky právě. Jo, nějak takhle, samozřejmě. Zkoušel jsem to a povedlo se mi to na několikátý pokus, takhle byla trošku šišatá. No, dvojka teda dává damage a slow, je to v podstatě hlavní abilita. Trojka dává damage, potom to, jak to vybouchne, ta celá čára, a dává stun. A to je asi všechno. A ultimátka dává damage a knoka. Buď to, to můžete vystřelit všechno na jedno místo, nebo takhle postupně. A když trefíte jednoho nepřítele jakoby dalším hitem, potom prvním, tak mu to dá jenom 20% damage, aby to nebylo až tak moc OP. Ale jinak to bude teda další mage na basic ataky, což je super. Já jakožto hráč hlavně hunterů, pro mě to bude prostě v pohodě. Jinak jednička teda healuje až 25% z vašeho chybějícího života, takže čím máte méně života, tím víc to healuje. Ale to spíš takovej, není to až úplně heal, je to spíš něco jako má Chronos na jedné té části. No. A není to zase špatný. Ještě můžete s tím trochu kreslit takhle. To animačka. Dobrý no. Tak. No. Tak přejdem dál. No a jediná další věc, kterou vám vlastně můžu ukázat, je recolor na Sol, který je prostě akorát takhle modrej. A mě si víc líbí základní, protože tady ta stejně nemá modrý ability, takže je to takový napet. Jo, ability jsou prostě stejný. No, nevím, no. Je to stejný prostě. No. No, a to je vlastně asi všechno. Takže... Ještě určitě dám do popisku link na tenhle ten patch, ještě taky na datamining, kde prostě je další spousta věcí, je tam skin na Aukwanga, rytířskej, Meduza tam má robotický skin, což jsou většinou věci na Odyssey, ale jako těším se na to a určitě zase něco uvidím. A omlouvám se, že jsem na Sol nenatočil info, protože přišla fakt hodně rychle. Takže to jsem nestihl, ale zase za nedlouho vydám ještě Chirona, co jsem nakreslil já, takže to tak nějak bude a pak ještě na Chirona snad vydám info a pak až bude zase na PTSku. A jinak myslím, že Sol se mi líbí natolik, že si asi koupím za 11 000, takže bych ji i natočil hned brzo někdy společně s novým Zeusem. A možná zase nějaký duel nebo něco, nebo Call of Duty, pokud to rozjedu konečně, ještě jsem se na to nedostal, jak jsem línej, a tak nějak o víkendu to snad spravím. Sorry, že jsem to takhle blbě ustřihnul teďka, ale protože jsem si uvědomil, že jsem ještě našel na netu nějaký věci, tak Kali teda už má konečně novou skantu na... kartu na convention, na convention skin, která je udělaná jedním jakoby fanouškem. Takže myslím, že ten je rád, že se jeho karta dostala takhle do Smitu.
Další věc je potom, že ARSe šouply zpátky na původní obrázek a samozřejmě je tu ikonka ARSe a jsou taky. Jo, jsou tady. No, nevím. Jo, tady bohové. No, tady sol ještě ani není. Tak ještě není, ale samozřejmě na netu už je. Jakože by měla být, bude v tomhle patchi až vidět normálně a ARS ten má taky už tuhle ikonu. To si myslím, že změnili dobře. A další věc je teda, že ještě bude Halloweenská arena, která je i tady, ale já nevím, jestli budu hrát. Možná jo, ale bez komentáře a tu bych vám taky natočil. Možná. Takže uvidíme. Tam budou prostě upravené věci a celkově to bude zajímavý. Samozřejmě je to v tom patchi, takže pokud umíte aspoň trošku anglicky, jak si to přečtete a bude to v pohodě, takže díky za shlídnutí, když tak dejte odběr nebo like nebo napište nějaký komentář a zdar příště.